Voda. Tak čím mi pomůžeš? Voda. To se voda. To takové otázky. Jako to někdo vymyslel. Tak mě to napadlo. Voda. Kde ve svobodě? To ve svobodě. Co? Penčice. Ne. New York. New York? Já mám penčice. Ty máš New York, já mám penčice. Další otázka. Prdel. Prdel. Tady je prdel. Tady je prdel. Tady je prdel. No tam není prdel, ale tady. Tak další otázka. Odpověď, co se ti líbí ke vlaku. Co se mi líbí ke vlaku? Jak se jmenuje ten? Jak se jmenuje ta mašinka? Máš. To máš. Brumla? Brumla se mi líbí, lokomotiva Brumla. Ne, Tomáš. Tomáš se mi líbí. Tak teda se taky. Máš ještě nějakou otázku? Ne. A odpověď? Buenos días. Buenas tardes. Buenas noches. Konec interview. Konec. Konec interview.